Klinika ústní, čelistní a obličejové chirurgie v Olomoucké fakultní nemocnici získala dva nové aseptické operační sály a jeden zákrokový sál s potřebným zázemím. Zrekonstruované prostory byly slavnostně otevřeny v pondělí. Změnila se tady dosti zásadně celá přestavba rekonstrukce sálu, které se nám podařilo zvýšit kapacitně o jeden sál, s tím, že se nám podařilo ještě vybudovat dospávací pokoj, nebo ano, o kapacitě dvou lůžek, což je také další věc, která je potřeba. Pacienty tu nemívají jenom z Olomouce. Za potřebnou péčí sem lidé mnohdy cestují i z Ostravska, Jižní Moravy nebo východních Čech. My jsme v zásadě byli schopni provozovat jenom jeden sál, který už byl na hranici, možná i za hranici životnosti. A toto jsou supermoderní, důstojné prostory, které umožní kvalitní péči pro daleko více pacientů, než jsme byli schopni poskytovat v minulosti. Myslím si, že postupem času samozřejmě se ta čekací doba postupně bude zkracovat. Slibujeme si to nejenom u těch dospělých pacientů, ale i u těch dětských, kde ta čekací doba je enormní. Specializovaný sálový komplex je vybavený tou nejmodernější technikou. Investice vyšla fakultní nemocnici na zhruba 47 milionů korun bez DPH. My jsme se tady podíleli aktivně na velmi unikátní záležitosti, protože stojíme v superčistých prostorech takzvaně. To znamená, že to všechno, ta technologie, technika, která tady je, tak musí být potom takzvaně režimová. Takže když to přirovnám k tomu, co děláme v energetice, tak stojíme něco jako v jaderné elektrárně, parametry bezpečnosti, dekontaminace a čistoty, kdybych to řekl hodně s velkou nadsázkou. Práce tu začaly v únoru a trvaly půl roku. Hodně nám pomohla ortopedická klinika, která nám poskytla jeden sál, takže s celým zázemím. Je to, tak říkajíc, přes dvůr, takže bych řekl, že to byla i taková zátěžová zkouška té solidarity jednotlivých oborů a myslím, že jsme ji všichni zvládli na jedničku. Josef Čermák, Televize Morava.